Dobrý den, jmenuji se Jarka Jermanová a jsem v letošním roce vaší kandidátkou do parlamentu České republiky. Rozhodla jsem se, že vás budu zastupovat za Středočeský kraj a rozhodla jsem se právě pro hnutí ANO 2011, protože je plné šikovných, úspěšných lidí, kteří nejsou spjati se stávající politickou garniturou. Já nebudu hovořit o programu, ale spíš jsem se rozhodla, že vás vezmu na místa, která jsou mi blízká a která mám ráda. Teďko současně se nacházíme v Růžové zahradě u Konopišského zámku. Růžová zahrada je pro mě takové útočiště pro chvíle, kdy se necítím úplně nejlépe, anebo přichází těžší situace v životě, které máme každý z nás. Je tady úžasná atmosféra, protože se tady odráží práce českých rukou, a to nejenom historicky, ale i v současné době, protože každý, kdo sem jezdí, tak vidí, jak se tady o to starají naši zahradníci. Já jsem přesvědčená, že český národ je šikovný a chytrý a má své místo v Evropě a já ho, pokud se do poslanecké sněmovny dostanu, budu ze všech sil podporovat. Chcete taky lepší silnice? Chcete lepší zemi? Chcete, aby tu chtěli žít i naše děti? Ano, bude líp.cz